Takže krásný dobrý den, vítám vás opět na rybách. Máme tady podzim v plné síle, počasí se mění každou chvilku. Začal nejlepší čas na dravce a na candáty obzvlášť. Teď se dají dobře chytat i přes den. Já jsem dostal zajímavý tip od kamaráda Míry Ostatka, že se mu velice dobře dařilo nástrahy Cannibal Shad odsavač. Tak jsem jich pár pořídil v různých barvách i velikostech. Takovýhle nástrahy krásný. Tak uvidíme, jak to na ně půjde. Zkouším je na víc revírech, aby to bylo objektivní. Tady budu chytat v těchto místech. Tady hráz. Máme stavidlo. Tady největší hloubka na rybníku. Rybičky by se měly stahovat už sem. Takže by tady mohl nějaký candátek bejt. Tak jdem na to. Držte palce. Koukejte. Budeme chytat stylem z propadu. To znamená, že nástrahu po náhozu nechám dopadnout na dno. Že je na dně poznám, takže se nám povolí lasec nebo šňůra. Záleží co používáte a co chcete používat. Já používám 18 lasec. No a špičku prutu dám zhruba někde do úrovně hlavy a navijákem otáčím jednou dokola. Nástraha vyjede nahoru, zase dopadne na dno. Poznáme zase opět, že se nám povolí lasec a opakujem stále dokola. Táhneme jednou nahoru, lasec se povolí. Nahoru, lasec se povolí. Nástraha krásně vyjíždí a zase padá na dno. Musíme ten lasec pozorovat, že někdy ten záběr necítíme na prutu, obzvlášť u lasce, ale můžeme na lasci vidět, jak místo toho, aby se povolil, když ta nástraha padá, tak se natahuje jako záběr opatrný. A to už můžeme přiseknout. Takže takhle já chytám. Samozřejmě tím, že skáčeme po dně, tak častokrát vázneme, ale jak se říká, kdo netrhá, nechytá. Tady je ještě dost kamenů, což je na candáty zase dobrý, ale těch nástrah mizí opravdu hodně. No jo, co se dá dělat, když chceme chytat. Záběr, co pak to je, kupanec, pěknej, sandátek, krásný, nádherný sandáteček, předtím jeden spad, tenhle už zůstal, ne. Tak tuhle gumu. Odsavač. Tajpa. Tak. A je pryč. Paráda.
Záběr. No. Tak pojď, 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 hošíčku. Krásný. Krásný. Držej se u toho stavidla, hošani. Jsou malinký, ale to nevadí vůbec. On se nějaký větší objeví. Určitě. Počkej, počkej. Máš to za zoubky, hošičku. No. Tak, krásně seklej z boku. Stanu ti to. Tak dobře seklej. Tak. Dobrý, jde do vody. Nebudem ho nic trápit. Paráda. Záběr. A je tam. No jo, to je paráda. To je paráda. Sice malinký, ale daří se, sandáci. Krásná rybička, už to má pryč. Pět na tuhle baru. Mrkněte na něj. Krasovce. Nádherný sandáteček. Tak ho pustíme. Takhle. Závěr. Sandátek opět na gumu od Savage. Krásný. Malinký, ale dělá radost. Mrkně se na něj. Opravdu tyhle gumy od Savage Gear jsou parádní. Pešák. Tak ho pustíme. Krásně naježený. Takže to je z dnešního videa všechno. Pár ryb se povedlo chytit, i když menší candáci, ale to vůbec nevadí. Je vidět, že nástrahy docela fungují. Ještě je určitě vyzkoušíme na jiném revíru. Třeba to potvrdíme. Tak se mějte krásně a zase příště na rybách.